Takže dobrý večer, zdravím vás ze zimního stadionu Břeclavi. Jsme na utkání Rangers proti Svišťom. Chtěl bych se zeptat tady Pece ze Zuly. Pece ze Zuly bych se chtěl zeptat, jaké má pocity tady z toho stadionu? Pocity mám příjemné, je to tady hodně velké, sice tady chybí fanoušci, protože je pozdní hodina, ale musíme dneska zabojovat. I když nepřijelo hodně fanoušků, my si musíme vystačit s tím, co přijelo. Ty, co nás podpoří, tak my jim držíme palce, my dokonce jim dáme i dresy na vypůjčení, aby měli v čem fandit. My za to mnohokrát děkujeme. Ještě bych se chtěl zeptat, jaký typuješ výsledek? Dneska to bude asi o prsa. O moje nebo o tvoje? Já si myslím, že to je právě to. Necháme to plynout. Uvidíme po první třetině. Po první třetině se to rozhodne. Zdravíme rozhodčího tady tohoto utkání Rangers proti Svišťom. Jaké máte pocity z tohoto utkání? Zatím žádné, ještě se nezačalo. Budete pískat dobře? Já pískám vždycky nejlíp, jak umím. Rovinu? Naprosto rovinu. Chápu, děkujeme. Není tak. Máme tady útočníka Petrova Rangers, Michala Ryváka. Jak se cítíš před dnešním utkáním? Cítím se v pohodě, jsem natěšený, dlouho jsem nehrál zápas, takže bude to fajn, užijem si to. My jsme rádi, samozřejmě očekáváme od tebe aspoň gól a asistenci. Doufám, že to bude víc, než říkáš. Děkuju, to je vše, běž se rozcvičit, vole. No nic, no, takže slyšeli jste to, co jsme chtěli všichni slyšet. No a uvidíme, jak to dopadne. Let's go. Po první třetině vedete 3-1. Jak jsi spokojený s tím průběhem? Dobrý pocit to je, no tak určitě. A daří se nám, máme dobrý centra Daniela Langa, ten to zachraňuje, 2 gólíky, pěkný. A to všechno stačí k tomu. Děkujeme moc. Dobrá, doufám, že prohrajete, děkujeme. My taky. Jak jsi spokojený s průběhem toho zápasu? Zatím je to dobré, ale myslím si, že ještě máme jako co vypilovat a musíme víc zabrat. Prostě 3 rychlé kroky a jsme lepší. Kam odešel? Máme tady fanouška Petrova Rangers, dojel až z dalekého Petrova. My ho tady vítáme v Břeclavi na zimáku. Co říkáš po první třetině? Zašel to bídně. Děkuju. Co ti mám víc na to říct, piča? Protože jedna lajna je volná, strašně volná. Tady z toho jsme dostali 3 góly. No, volný kalo. A tato je taky volná, no. Ta lajna je taky volná, no. Keeping it up close, personal cut close, coming with what most don't. Yo, here we go. Turn the speakers up, heavy bass, roll, place, rumbling, fist in the air. Time to move on, regulate the anthem, revolution prepare, a new era. Strictly rough rhymes for the people, organize and educate the youth. The world get a taste of the blessings. Drop it. Dobrá, hoši!